Večer. Jako já jsem delegát. Tak jsme si teď zasmáli, že? A teď trošičku zvážnější jamky. Jo? No? Protože my nejsme tak jako hloupí, jo? Taky máme nějaké ty materiály, taky máme štěnice od poslechy svoje, jo? Jsme si tady odposlechli a ty 2 kašpárky. Pozor na to, jo? Máme taky jako zastenotypistované všecko, jo? Zaznamenané všecko. Takže jako pozor na to, je tady druhá strana, jako já a moja partička, máme ty štěnice, všechno máme vychytaný, jako jo, pozor na to, jo. My nejsme blbí, my to máme jako poskládané v té palici, jak to domino. Stačí jebnout do té jedné kostky a hned nám to dojde, jo.